Jeďte D4, D9, strada, směr. Polsky. Víte? Nechci v tebe jenom nepíkat ty vole vozík. No to je blbá situace. Wenn es mal nicht so läuft wie erwartet, entstehen die besten Geschichten. Denn wie wir feiern, ist unser Bier. Und kleines Großfeiern ist auch unser Bier. Deshalb feiern wir mit euch die 33 Glockenflasche Zifferpizza. Jetzt in den Handel. Ziffer, unser Bier. Gratulacje. Viděl jsi to? Já viděl. Smrdí. Já ještě přemýšlím, no Co děláš? přání na svým zapětkou. No jeď, ty osla. Tak jdi do prdele. Londýnu. Už nic neříkej, já tomu rozumím. Ty jsi žena a řídíš auto. Vážně. To je to nejlepší, co tě napadlo? Jo. Kde žiješ? V pravěku?